Dej stop. Máme pana Ogesiana, nechce nás zastavit. Okamžitě vystupce z vozidla. Vypněte vozidlo, okamžitě vystupte z vozidla. Jménem zákona já vyzývám, abyste vypl vozidlo a vystoupil si z vozidla. Jménem zákona vás vyzýváme, abyste nenahrával. Zákona vás, pokud budete nahrávat. 2000 korun za to, že jsem tady stál 3 minuty 20 minut. Vy si ze mě děláte srandu, ne? Vyzývám vás k orientační dechové zkoušce na alkohol. Podrobíte se jí? Výborně. Já nevím, co jsem bral. Pan Ogesian přímo před námi byl zapíší zóny na Václavském náměstí, zhora, otočil se tam. No ale tam myslíte detailně, abyste se otočil. No, pokud je někdo klientem pojištění na pokuty.cz, tak tam jet může. Tudíž tady pán mě tady poučuje o listině práv a svobod a vy mě tady krátíte na listině práv a svobod. Takže jakoby rozumím tomu správně, že jakoby znáte zákon tak, jak není a upravujete si ho podle toho, jak chcete vy. Rozumím tomu správně. No, já jsem neřekl, že nechci, já jsem řekl, že se zeptám kolegy, protože pane, vy nejste policista. Strážník ne? Přátelé, já vás vítám u dnešního videa, doufám, že se vám ukázky líbily, opravdu je na co se těšit. Dneska je svátek práce a dneska vám ve videu ukážu, jak nejhůř můžete svoji práci dělat. Neříkám, že ta práce je špatná, jenom poukazuju na lidi, kteří dělají špatně a dělají nejhůř a dělají ostudu téhle společnosti a ještě k tomu jsou placený z našich daní. Asi už chápete, že se jedná o městskou policii Praha 1 a dnes se mi skvostně, měl bych za to dostat pohár, pane Stejskale, pošlete mi pohár. Dnes jsem skvostně pozbíral všechny debily z Prahy 1 do jednoho videa, chytil jsem je všechny do jednoho pytle a já proti práci městské policie nemám vůbec nic špatného. Městská policie Praha 1 má super zásluhy v některých případech, často se stává, že přijede k případu nějakého zranění nebo kolapsu a tak podobně, nebo k dopravní nehodě dřív než rychlá záchranná služba a poskytuje tam první pomoc. Proti tomu nemůžu říct ani půl slova. Ale v dnešním videu si ukážeme vlastně to, jakým způsobem strážník neumí zastavit vozidlo, volá si na pomoc 3 další hlídky, šahá na vás, jako kdyby byl homosexuál a chtěl vám krást mobil, pak vás nutí podepisovat něco, ačkoliv na to nemá právo a nenechá vás zavolat obhájci nebo zmocněnci nebo někomu, od koho potřebujete právní pomoc, ačkoliv to tak jakoby zákon říká. Tady, mimochodem, kdyby tady o té kauze mluvila televize Nova, tak by řekla něco ve smyslu: nebezpečný mladík ujížděl ulicema města, kličkoval mezi autama a ujížděl policistům. Přitom to nejsou policisti, ale kriplové. Tudíž se pohodlně usaďte, dejte si popcorn a jdeme na to. Těď za ním. Dej stop. Musí zastavit. Dej stopku. Tam kurva nemám přesně hledat. Ty vole, to musí svítit tam všechno, vole. Ještě vám ze zajímavosti řeknu, jak tohle celý začalo. Já jsem byl na pivu, dal jsem si asi 3 piva a u 4. se mě číšník zeptal, jestli si dám ještě jedno, a já mu říkám, ne, díky, já jsem autem. A přišlo mi to hrozně komický tady to, že jsem mu řekl, že jsem autem, a napsal jsem si to na Facebook. Vyšel jsem z hospody ven, bylo to na Václaváku a na Václaváku je takový nepsaný pravidlo, že můžete parkovat jakoby kde chcete, ale když přijede měšťák a zabliká na vás, tak musíte odjet. A já jsem tam nechal to auto prostě jakoby na nějakém parkování pro autobus, nebo já už ani nevím, tam dole u toho duplexu, a šel jsem tam vybírat nějaký prachy, nebo já už ani nevím, co jsem tam byl dělat. A nebyl jsem jakoby v tom autě. A měšťáci přijeli, zastavili vedle toho auta a začali blikat. Ale to auto mělo tmavý skla, takže oni jakoby si nevšimli, že tam není řidič v tom autě. A já jsem za ním přišel a říkám mu, hele, jedu pryč, počkej chvilku. A on, jo, pohoda. Nacouval za to moje auto, já jsem tam dodělal, co jsem potřeboval, sednul jsem do auta a nechtěl jsem couvat zpátky, tak jsem to normálně jakoby údajně měl projet tou pěší zónou, tam to za chvilku uvidíte v tom videu. No a samozřejmě já si teda myslím, že on buď to viděl ten status na Facebooku s tím pivem, anebo že prostě jsem na něj dejchnul, takže cítil, že tam vlastně nějaký to pivo je. Proto jakoby tahle celá komedie a proto tahle šaškárna. Astra je Astra 120. Máme pana Ogesiana, nechce nás zastavit.
Jdeme na horu Pásoláku. 20 strana opakuji, nerozuměla jsem ti. Castro 120, máme pana Augustina, BMW, SPZK 3, SF 7, nechce nám zastavit. To je... Protože jsem to pochopila, nějaké auto vám nechtělo zastavit. Ano, nechce nám zastavit. SPZK 3, SF. Pronásledujeme ho. Pronásledujeme ho. Víte, co mi to připomíná? Kobra 11 volá centrálu, Sibír Gerchan, dobrý den. Pronásledujeme ho. Dávej průjezdy, jo, taky písnička, tam je to... Jdeme po magistrále jich. Jdeme po magistrále jich. Hele, víte, koho mi to připomíná? Pamatujete si Jasánka, jak zval na tom Staromáku do té vysílačky, aby mu někdo pomohl a on mu nikdo nepomohl, tak to je přesně ono, vole. To je úplně stejný příklad, vole. Pán není povinné vám o to vidět. Na zdraví. To vozidlo jste řídil. Astra 213. Astra. Kam utíkáte? Pane, vy se stydíte? Co Astra 213 na to? Na zdraví, vole. Ty vole, dej mi ty doklady a já jedu, mě to nebaví už tady. Řeším váš přestupek. Nastudujte si ten zákon, než budete říkat, že to řeším dlouho. Jaký zákon? 553 o Měšťákově, vole, ale... No vidíte to, že to znáte. No, známe, no. Že vy to neznáte, to mě překvapuje. A teď AZ Quiz nemá vole žádný zákon, AZ Quiz má jednoduchý, vole, otázky, vole. Všichni na vás serou, i z centrály. Všichni na vás serou, vole, můžete volat klidně na Mars, vole, nikdo vám stejně neodpoví. Stále na vás serem, my na vás serem, vole. I kolegové na vás serou, ty vole. Na zdraví. Dáš si taky? Já se jdu pro další, než jsem přijede stará, nebo komu si volal. Jedu si takhle. S doprovodem. To je dobrý, že uhybají auta, protože za mnou jede měšťácký auto, který na mě bliká. Tak to je dobrý, že mi uhybají auta, aspoň nebudu muset stát v zácpě. Uhni! Vidíš, že tady, vole, mám člověka, co mi dělá cestu. Schválně, jak dlouho za mnou pojede, to si dělá prdel, ne? Myslíš, že mu ujedu? Já si myslím, že jo. Hele, proč jede takhle toč? Proč jede takhle pomalu? Jípák. Jípé Pavlova jsme. Jenom si všimněte a zamyslete se nad tím, že ve chvíli, kdy ten strážník začal to moje vozidlo zastavovat tak, jak mu právní předpis udává, tak jsem bez problémů sjel doprava, tam, kde to je nejvíc bezpečný, a zastavil jsem. Tady zastavím. Já zastavím tady. Doprostřed. Toč, furt. Kým to trvá, než jsem dojedou, to? OK,
okamžitě vystoupte z vozidla. Vypněte vozidlo, okamžitě vystupujte z vozidla. Jménem zákona vás vyzývám, abyste vypl vozidlo a vystoupil si z vozidla. Jo, já si jenom vemu doklady od ní, jo? Já mám doklady u ní. Podáš mi peněženku, prosím tě? A můj mobil ještě mi podej. Budu potřebovat, předpokládám, doklady. A mám u tebe ještě něco? Ne. No, tak vystup taky. Ne, to nepotřebujeme. A vystup taky. Pane, kdybyste zapnul tu houkačku dřív, tak to... Teď vás momentálně vyzývám, přestaňte nás fotit a natáčet podle... Pane, nešajte na to. Máte další 30 000 za to koupit nový telefon? Počkej. Ne, tak toto... Všimněte si toho debila s tím Hyundaiem, jak zablokoval to auto. Jak kdybych ty pičo vykrát normálně, vole, 3 banky a chtěl ujet městský policii, která mi má dávat pokutu za to, že jsem neutřel nebo neuklidil hovno po svým psovi na ulici. Nebo jak kdybych mu znásilnil manželku a vyvraždil, vole, vesnici a utek bych. Tak v tom případě bych možná to vozidlo zastavoval takhle, protože bych se bál, že mi ujede. Ale pokud zastavuju vozidlo kvůli nějakému údajnému projetí pěší zónou, tak jako, jo, a oni ještě nezadokumentovali mimochodem do spisu to, jestli jsem opravdu to povolení k vjezdu měl nebo neměl. Takže tam jako je otázka, jestli jsem tou pěší zónou mohl projet nebo nemohl projet. Jo, to znamená jako tady to jeho zastavení tím Hyundaiem s tím fejkovým vrzem, o kterém bude mít taky teda video, tak je naprostý nesmysl a máme tady prostě dalšího agenta 007 v kombinaci se Simírem Gerchánem. Jménem zákona vás vyzýváme, abyste nenahrával. Zákona vás, pokud budete nahrávat. To je, vole, přesně ta ukázka, kdy ten člověk se stydí za svoji práci. Ne, že se stydí za svoji práci. Já bejt v té uniformě, tak bych se nestyděl za to, že mým zaměstnavatelem je městská policie. Ale styděl bych se za to, že to dělám takhle skurveně a že mě tady nějaký vandrák na internetu poučuje a že to furt nemůžou za ten rok pochopit, ty píčo. Podívejte se, jo, můžu vám s klidem říct, že dneska už je to tak, že když jedu třeba přes pěší zónu před Palládiem a jsou tam dvoje měšťáci, tak mě nezastaví, protože se bojí. Pane Stejskale, řekněte jim, ať mě zastavujou, já je to proškolím ještě líp. Já nevím, dle jakého pokynu mě přestali vaši podřízení zastavovat, sere mě to, protože nemám tolik videí na YouTube s měšťákama, ale jakoby věřte mi, že to, co během několika dní uděláme, tak rozhořčí celou městskou policii Praha 1 a že z toho natočíme opět video. Můžu naznačit, že se jedná o... No, to radši naznačovat z důvodu právní jistoty zatím nebudu, ale všichni to uvidíte a někteří z vás už asi tuší, o co jde. Abyste přestal nahrávat, pokud budete nahrávat. Protože máme právo na ochranu osobnosti stejně jako vy nebo kdo. A tohle je přesně ten moment, kdy si měšťáci sami nasrali do huby a zadokumentovali si nezákonný zásah a ještě i předali magistrátu hlavního města Prahy jako důkaz. Děkuju vám moc krát, posílám pusu. Základná listina práv. A svobod. Ale existuje judikatura Nejvyššího správního soudu. Ano, a ta byla změněna. To byla bohužel změněna. Pořád jste špatně informován. V pořádku, v této věci podáme žalobu a pokud jednáte v rozporu se zákonem, tak vyděláme dvou na tom, že v podstatě je to nezákonný postup, to jistě víte. Klidně stěžovat si můžete, vaše právo. To říkáte teď montálně, ano? To je pravda. No, vzhledem k tomu, že ty měšťáci jsou hodně debilní a já tohle vysvětluju v každém svém videu a oni to stále doteď nepochopili, tak to vysvětlím znova jako debilovi. Měšťák rovná se politik, rovná se orgán veřejné moci nebo příslušník orgánu veřejné moci, to je jedno. Politika může kontrolovat jakýkoliv občan této země.
Občan, myslím jako člověk, ne jako občan, že má v občance občanství. Může to být klidně i cizinec. Může ho natáčet bez povolení, bez dotazů, bez čehokoliv, i obličej. Může ho zveřejňovat bez povolení, bez dotazů. Komedie je, že při každé kontrole měšťáci tvrdí to samý a vyhrožují podáním trestního oznámení nebo žaloby. Zeptejte se jich, kolikrát na nás trestní oznámení dali, nebo kolikrát nás zažalovali. Odpovím vám klidně za ně a je to 0. Nebuď sami vědí, nebo možná to nevědí a jsou tak debilní, ale když se pak někoho zeptají, a není to třeba Stejskal, tak jim řekne, že to je naprostá píčovina a že je natáčet a zveřejňovat můžem. Jo, jediný, kdo z městské policie dal jakýkoliv oznámení za celou dobu, byl Jasánek, respektive Michal Fist, respektive pan 3114 a o tom jsem vám už povídal v minulosti a teďka 5.5. vlastně to je v úterý, jestli se nepletu? Ne, to není v úterý, no prostě 5.5. je správní řízení tady s tím debilem. To znamená, že jediný řízení, který je proti mojí osobě ze strany městské policie, je strážník 3114 a to tam není ani kvůli natáčení, to je tam kvůli urážkám. Jo? To znamená, natáčet a zveřejňovat může kdokoliv, jakkoliv a je jedno, jestli to dá do televize, na YouTube, na Facebook, na Instagram, to je úplně jedno. Jdeme dál. Pane Oganesian, setrvejte na místě. Vyzývám vás. Pane Oganesian, vyzývám. Jenom si všimněte, jakou komedii tam z toho dělali. Já už jsem z toho byl úplně nasraný, že z toho dělají takovouhle show a myslel jsem si o tomhle strážníkovi, že je jedinej normální, tak jsem mu řekl, hele, jako můžete jim to prosím tě vysvětlit, jak vole, jako to má být, aby byli normální. A jinak tady toho strážníka možná znáte a pamatujete si ho z videa, kde mě šmíroval za barákem, jestli tam pojedu, anebo kdy si s ním Aleš tak jako přátelsky povídal na celou ulici. 2000 korun za to, že jsem tady stál 3 minuty 20 minut. Vy si ze mě děláte srandu, ne? 3 minuty 20 sekund a já mám platit 2000. Vy jste se zbláznil, pane, vy jste blázen. Nedám nic. Městská policie, tohleto. 2000 korun, ty vole, jste úplný blázen, tady to máš, na. Já ti tykám. Vždyť jste to chtěl, tak si to vemte, napište si to. Zlu, protože mě to baví. Ať se všichni podívají na tyhle ty pány. Stál jsem tady 3 minuty a 20 sekund a on mi dává 2000 pokutu. Taxík v Praze. Řekněte mi k tomu, vy byste to zaplatil, vy? Socko. Za tu almužnu, co vám dávají. No, nikdy. Jak si tohle vůbec můžete dovolit? To mi teda řekněte, za 3 minuty 20 vteřin mi dáte 2000 pokutu, jste normální? Vy máte místo mozku z piva kostku. Vyzývám vás k orientační dechové zkoušce na alkohol, podrobíte se jí? Výborně. Tak pojďme. Ale já si chci natočit ten výsledek. Zákrok se nahrává. Zákrok se nahrává tímhle, já si to chci natočit prostě. Zákrok se nahrává tímhle a to bude přiloženo do známení. Mě jako občana téhle země teď zajímá, co udělal měšťák s tím záběrem, který natáčel ze svých prsou. Má to pro své účely, aby si nad tím doma honil péro, nebo k čemu to má, když tady to video ve spise není? To znamená, že buď to se někde na městské policii ztratilo, tak jak já jsem předpokládal, když jsem je žádal o ty záběry a psal jsem jim tam, že ať na mě neskoušejí, že se něco ztratilo, nebo to má pro své vlastní účely a tady je zřejmý, že to natáčí ta kamera, protože tam bliká celou dobu. A nám budete říkat, kurva, že to, co my děláme, je nemorální? Jste normální? Tady mě měšťák natáčí proto, evidentně, aby si nad tím doma mohl honit péro, protože to video nikde nikam neposkytl, respektive buď toho poskytl a magistrát to zatajil, což je málo pravděpodobný, anebo to prostě neposkytl svému orgánu městské policie, aby to postoupila magistrátu hlavního města Prahy jako místně příslušnému správnímu orgánu a jakoby o nás budete říkat, že to, co my děláme, je nemorální, děláte si ze mě prdel. Jo,
A ještě můžu teda dotaz? Vy jste byl v tom z jakého důvodu jsem zastaven, co jsem spáchal? Jel jste do pěší zóny bez povolení. Jo, a vy jste jako mě tady teďka zastavili jako kámoše, nezdělili jste mi jakoby odsud, jak to si to sdělili, teďka nebyl čas. Jo, takže jste mi to sdělili, teď jsem vám to sdělil. A nejdřív jste chtěl teda dejchnout. A vy moc dobře víte, že tam ta pěší zóna je vlastně před námi, tak tady nedělejte hloupýho, ano? Na dechovku a další věc. Ano. To je úplně jedno. Neorganizovaná, je to recidiva. Je to recidiva, to děláte pravidelně, víme to. A víte to moc dobře i vy, tak nedělejte hloupýho tady. Přátelé, to, že jsem recidivista a že obhajujeme recidivisty, mě trošku sere a není to účelem pojištění na pokuty.cz. Z tohohle důvodu jsme udělali bonus dobrého řidiče, což je vlastně, když to vysvětlím hodně jednoduše, tak vy si sjednáte pojištění na pokuty, zaplatíte jenom půlku, to znamená, že máte půlku slevu, a pokud uděláte nějaký přestupek a zašlete nám jej během toho roku, tak platíte druhou půlku. Pokud neuděláte žádný přestupek, tak tu druhou půlku nedoplácíte a v podstatě jste měli pojištění na pokuty za půlku ceny. Proč jsme tohle udělali? Je vlastně to, že za tu dobu máme prostě klienty, který nám pošlou jeden přestupek za 3 roky. Může to být nějaký, já nevím, omylem, že překročili rychlost a hrozí jim zákaz řízení. Takovýmhle lidem se vyplatí mít pojištění na pokuty. Od toho tady jsme. My tady nejsme od toho, aby někdo posílal 300 přestupků ročně. Ano, připouštím, že takový lidi jsou, já jsem jeden z nich, ale není to účel. To znamená, můžete se podívat na web pojištění na pokuty.cz, využít bonus dobrého řidiče, protože tady, u tady toho bonusu si vlastně každý rozmyslí, jestli nám bude posílat blbou pokutu za parkování, nebo za to, že zapomněl řidičák doma, anebo jestli ji na místě zaplatí. Jo, protože to, že já jsem taky nedávno platil za to, že jsem nedal blinker 100. Jo, a kdybych byl v té roli, že bych měl zaplacený jakoby 2000 za pojištění na pokuty a přemýšlel bych nad tím, hele, mám na místě zaplatit za zapomenutý řidičák 100, anebo to mám dát do správka a pak jim doplácet 2 za to, že jakoby jsem jim poslal první přestupek. Je to tak, že když má člověk zaplacený roční pojistný, tak už pak ke každému přestupku nic nedoplácí. A vlastně, takže je úplně jedno, jestli přijdete a zaplatíte hned 4 a pošlete nám jeden přestupek, nebo jestli nám jich pošlete 100. U toho bonusu dobrýho řidiče je jediný rozdíl to, že tu půlku platby platíte až ve chvíli, kdy pošlete první přestupek. Tím to končí. Jo, je to vlastně úplně stejný jako kdybyste byl pojištěný na rok, akorát ušetříte půlku peněz hned a zaplatíte ji to až potom. Pokud s tím samozřejmě potom nechcete mít starosti, tak normálně sjednejte pojištění na pokuty běžně s normální roční platbou a pohoda. Vytáhněte si ruce z kapes. Já nevím, co jsem bral. Pan Denis se nám přímo před námi jel do pěší zóny na Václavském náměstí, zhora, otočil se tam. No ale tam nevíte detailně, abyste se otočil. No, pokud je někdo klientem pojištění na pokuty.cz, tak tam věc může. Tak to určitě, to vaše podvodní pojištění určitě. Pane, můžete se podívat, na telefon, se podívat, kdo nevolal? Jo, podvodný pojištění, ty zmrde. Já ti řeknu jenom čistě statistickou věc, zeptej se svého skurvenýho nadřízeného, jestli je to pravda. Městská policie na mě za nějakou jakoby poslední dobu oznámila 27 přestupků místně příslušnému správnímu orgánu, to jest magistrátu. Ty debile, 25 z toho je už teď vyhraných a 2 z toho ještě nejsou rozhodnutý, to znamená, že tam není podaný ani odvolání ještě. Kdyby to skurvený pojištění bylo podvodný, tak bych kvůli 2 odmítačkám, který jsem měl, a obě jsou na YouTube, neměl řidičák, neboť za odmítnutí dechové zkoušky hrozí 12 až 24 měsíců zákaz řízení plus peněžitý trest, o kterém ale tady jakoby nemluvím, že jo. Plus bych za všech svých 300 a více přestupků byl dávno vybudovaný, kdyby pojištění bylo podvodný. Ty debile! Všímáš si někdy, když jezdíš po té Praze, kde parkují taxikáři, že parkují na V13, že parkují v druhé řadě a tak? Víš, proč tam parkují? Protože věděj, že je v té věci obhájíme a zastoupíme ty čuráku. A nebo věděj, že ty přijdeš a řekneš jim vole, zákaz natáčení píčoviny a oni se ti stejně jenom vysmějou, ty zmrde. Takže pokud máš názor, že to pojištění je podvodný, tak seš naprostý čurák a pro tebe stejně to pojištění není, neboť, počkej, zmrde, mám řízení, neboť
ty si z té tvojí almužny, jak říkal Aleš před chvilkou, koupíš stejně jenom lítačku, kterou vymyslela tady ta lhářka, která vole sedí na magistrátu, vole, vys Adriana Krnáčová, tímhle vás zdravím, tenhle ksicht si zapamatujte. A minule jsem vás potkal, nekoukal jste moc šťastně. A jo, a s tím tvým hovnoplatem stejně budeš jezdit jenom tramvají, anebo si kupovat drogy od Feťáka Janka. Ve finále stejně pro tebe pojištění na pokuty není, neboť ta tramvaj jako nepřekročí rychlost, že jo. A ty za to nedostaneš pokutu. Takže super. A pokud uděláš nějaký přestupek s měšťáckým autem, tak to nevadí, neboť měšťácký auto je přihlášeno jakoby provozovatelem, je magistrát hlavně města Prahy a magistrát přece nebude dávat sám sobě pokutu. Nedávno jsem oznamoval jeden přestupek měšťákům. Jsem hrozně zvědavej, jestli to magistrát někdy rozhodne, nebo jestli se to tam ztratí. Uvidíme. Přinejmenším na tom zase vyděláme. Takže tvůj názor na to, že je to podvodné pojištění, ty čuráku, podívej se na YouTube na mojí sérii Zákulisí pojištění na pokuty, kde je několik videí, kde vysvětlujeme ty přestupky a tak. Do budoucna plánuju dělat aspoň jedno video týdně, to znamená, že to tvoje podvodné pojištění, ty čuráku, si můžeš klidně sjednat na tu tramvaj, můžeš se přijít podívat do kanceláře. Dělá u nás mimochodem tvůj bývalý kolega, ty čuráku, tak si s ním můžeš potřást rukou, zeptat se ho, kolik u nás vydělává, neboť má u nás o půlku víc, než měl u městské policie a to tam dělal nějakou dobu. A pozdravuj manželku, mám jí rád. Nedáš ho prosím tě? Hej. Dobrý den, švejta. Jo. No, tady stojí. Na místě. Můžu šáhnout jí na telefon, nebude to natáčet, klidně koukejte, co dělá. Si trvejte na místě. Já jsem na místě. Víš, co tím myslím? Vy odstupte, jo? A klidně ten mobil pak svoji do tašky. Klidně ten mobil svoji do tašky, abych si pánové nemysleli, že je natáčím nebo něco. Máš to? Tak co? Mě to pošlete na úspěch. Můžu si to dát do kapsy? Můžete. Druhou stranu. Zamludu sám? No jasně. Tak tam dejte jenom. Ještě vydržte. Si naběhnu. Pohoda. Tak, pane Bensa, budete podrobně takové zkoušce na alkohol, s tím jste souhlasil, na podobu... Pohoda, dejte mi dechnout, já tady nechci být mimo. Vydržte, já jsem povinen vás o tom poučit, ano? Podobu tónu, jeden plynulý výdech, dokud řeknu slet, ano? Takže nádech a můžete vyrychlit. To je celý? Držte. No, ukážete mi ten výsledek? Samozřejmě vám ukážu. 0. Takže výsledek je 0. Výsledek je negativní. Můžu vyhodit? Vydržte. V nějakým z dalších videí vám vysvětlím, jak funguje Draeger, to je vlastně ten přístroj, do kterého tady dejchám, a jak je možný, že jsem tam nadejchal 0. Jo, a dáte mi potvrzení tu účtenku z toho? Potvrzení nedostanete, potvrzení podepíšete. Proč bych podepisal potvrzení, když je tam 0? Ještě jednou. Proč bych podepisal potvrzení, když je tam 0? Tohle je interní pokyn, pane. V případě, že jste se podrobil. Zvoní mi znovu na telefon, můžu se podívat, kdo mi volá? Jo, máte to na tom. No, ale tady nejsou kontakty, tady je jenom číslo. Tak si to zvedněte takhle, jak to máte. Jo, to není zde. Můžu mu jenom napsat? Já vás nebudu natáčet, nebo tak já se otevřu. Schovejte ten telefon. Pokud se tady nevyřídíme tu mantu. Vážení strážníci, vzhledem k tomu, že jste nechtěli být uveřejněný, neboť se stydíte za svoji práci, tak vám dám tu minutu slávy a ukážu vám, přátelé, jak vypadá cirkus na Praze 1. Pokud nějakého z těchto strážníků uvidíte, tak je pozdravujte od Majka, klidně jim plivněte do obličeje, pokud to neuděláte vy, tak to udělám já. A pohoda, buďte dobrý a pozdravujte v cirkuse nazvaném Městská policie Praha 1 s hlavním aktérem a panem učitelem, panem Miroslavem Stejskalem, který má sdělený obvinění z trestného činu a je stále ředitelem Městské policie Praha 1. Kde to kurva jsme? No. Pak si můžete podívat a podepisovat si. Tak tady není co řešit, jo? Ještě jo, kolegové s vámi vyřešit. Souhlasíte s přestupkem? S kterým? S tím, že jste byl do pěší zóny vesoprávnění. Nevím, o jaký pěší zóně mluvíte. Vy víte moc dobře, o jaký pěší zóně mluvím. Jako na Václavském náměstí. Tak to znám 19. Ano, tak to známíme. Nebudu to ani podepisovat, ani to podepisovat, ani... Takže co? Budeme to oznamovat teda? Ano.
Ta nesouhlasí. To je na vás, jak bude to oznamovat, že jo? Takže počkejte, nesouhlasí se přestupkem. Ne, nesouhlasím s tím a je na vás, na to oznámíte, nebo jestli to vyřešíte domluvou. To je celý. My to oznámíme. Tak to oznámte. My to oznámíme. Tak jo, ještě vás poprosíme rokovou zkoušku, jelikož... Ještě už jsme ji udělali. Jsem ji udělal, tam byla 0. Pořádku. Kolega to vypisal, že to neviděl. Ano. No a takže vracíme vaše doklady. No, občanský, řidičský průkaz, techničák. To je celý. Můžete jet na schvál. Jste mysleli, že mě uděláte, ne? Jsem byl akorát s kocourkem na pivu, jsem myslel, že já nevím. Já jsem si bohužel dal na alkoholický pivo. To máte taky rádi. Ta osoba, o který jsem tady mluvil před strážníkama, má u nás přes 200 kauz a ani jednu prohranou. To svědčí o tom, že ta městská policie je naprostý bullshit a ono je ve finále jakoby jedno, jestli oznamovatelem přestupku je nějaký automatizovaný zařízení, to znamená třeba radar, který to vyfotí a oznámí to sám, anebo jestli je oznamovatelem strážník městské policie, anebo jestli je oznamovatelem policie České republiky, celní správa a tak podobně. Vždycky se to projednává na úřadě a my obhajujeme řidiče na úřadě, ne u toho policejního orgánu. Já nevím, jak to vysvětlit jednoduše, ale ono možná z toho videa vyznělo to, že pojištění na pokuty funguje jenom proti měšťákům. Není to tak, funguje to proti celníkům, policajtům, měšťákům a tak podobně. Pohoda. Přijďte prvního na soud, bude prdel, v 10 ráno má a spol soud na tom, na jedničce, na Ovocňáku, to bude prdel. Si jdete dovolenou, přijďte na dlouho a přijďte se podívat, jak se dělá obhajoba. Cinknu rovnou Petrovi, ať se píše nezákonný postup, zakázání natáčení a pohoda. Super, budeme se těšit. Pak máme to jedno, že jo, to zaplatí město. A když si to napíšeme jménem, tak nám proplatí i ten úkon, že jo, to je dobrý. Když byste to napsali jménem, tak byste jenom byli napsaný, že u nás pracuje bývalý ředitel magistrát. Halo. Jenom upozorním, že to video bude na internetu, bude s nezakrytým obličejem, takže to, co jste tady vyprávěl, je naprostý nesmysl. Můžete to právně jakkoliv, jakoby, předpokládám, že jste to říkal vy, že jo, jestli se nepletu. Ano, můžete to právně jakkoliv vymáhat a tak dále. Doporučuji si spíš nastudovat zákon. Máte to natočený. Já bych vám doporučil nastudovat si listinu základních lidských práv a svobod. My na tom zastavujeme přibližně 20% řízení jenom na listině práv a svobod. Takže pohoda. Ji známe dost. Takže v tom případě znáte asi jenom část. Asi ano. Pohoda. Tak co, můžu jet, nebo? Jo. Vydržte, já zavolám obhájce, zeptám se, jestli vůbec tady to mám podepisovat nebo ne. No, já mám právo na to se jako právně vzdělat, jo, takže já zavolám Petrovi, zeptám se, jestli to mám podepisovat. Jo, já se ho na to zeptám. Vydržte, já se ho zeptám s tím podpisem. Já jsem vám neřekl, že se odmítám podepisovat. Já jsem vám sdělil, jestli se trváte, že zavolám osobě, která... Tudíž tady pán mě tady poučuje o listině práv a svobod a vy mě tady krátíte na listině práv a svobod. Takže jakoby rozumím tomu správně, že jakoby znáte zákon tak, jak není a upravujete si ho podle toho, jak chcete vy. Rozumím tomu správně. No, já jsem neřekl, že nechci, já jsem řekl, že se zeptám kolegy, protože se mi to stalo poprvé za 400 kontrol, co jsem měl. Sám za sebe, máte svoji hlavu. Ano, takže ale mám právo na obhajobu, ne? Podle té vaší listiny. A tam je napsaný zákon? Nebo listina práva svobod? A tam jsou údaje o té dechové zkoušce a vy svým podpisem stvrzujete, že to jsou správné údaje. No, můžu se podívat, jestli tam je 0, nebo co tam je? No prosím tě, zase ty vole, mě tady chytli. Prozradím vám jednu věc. V České republice nemusíte podepisovat proti své vůli vůbec nic. Když to přirovnám třeba k soudu, tak k soudu přijdete a je tam takový mikrofon, do kterého mluvíte. A ono se to jakoby nahrává a soud z toho potom dělá protokol, ve kterém vlastně to vaše mluvení přepíše do textu. A ten vám, případně jiným účastníkům, pošle k nahlédnutí.
A tím to končí. Neprosí vás o to, abyste to podepisoval. To stejný je u těch strážníků a u policistů a všude vlastně. Vy nemusíte podepisovat vůbec nic. Žádný právní předpis vám to nepřikazuje, žádný právní předpis vám jako neříká, že když to nepodepíšete, tak na vás bude hleděno hůř, tak to vůbec není. Jo, prostě máte právo nic nepodepisovat a tím to hasne. Pane, vy nejste policista. Strážník ne. A to, že já jsem chtěl zavolat kolegovi a zeptat se ho, jestli to mám podepisovat, je čistě jenom kvůli té náhradě škody, protože jsem nevěděl, jestli nám to nějak pomůže nebo ne. Neboť ty náhrady škody dělá speciální oddělení z Brna a z Olomouce a já těm náhradám škod tolik nerozumím. Takže jsem to potřeboval vědět, to je celý, tím to hasne. Já jsem jenom potřeboval zavolat, hele, mám to podepsat, nebo to nemám podepisovat. Tím to končí. Jo, hele, já to tady podepíšu, prej v listině práv a svobod je něco, že nesmíme natáčet a zveřejňovat, tak jsem pánovi vysvětlil, že na to je judikatura a že to tak není. No a měšťácký video v tuhle chvíli končí. A víte proč končí? Protože jsem je v tuhle chvíli požádal, zda by tam mohli dát mýho spolujezdce, respektive Viktorii, jako svědka. Neboť jsem věděl, že nám to potom v té náhradě škody pomůže. A pokud by oni ji tam nedali jako svědka už u správního orgánu, tak by to bylo pak na hovno i u soudu. A jenom si všimněte, teďka, jakým způsobem oni to budou nejdřív zapírat a pak když si uvědomí, že to jsou čuráci, tak ji tam opravdu jako svědka dají. Bohužel na magistrátu v tom oznámení svědek vůbec uvedený není. To znamená, oni si asi toho svědka napsali někam na toaleťák a pak si s tím vytřeli prdel. Takže je štěstí, že jsem si tohle natáčel a to je přesně ten důvod, proč si kontroly natáčím. Neboť prostě oni dělají hrozně moc chyb a dělají tam nezákonný postup totálně. Teď sami napište do komentářů, jestli si myslíte, že to celý, ta šaškárna, co tady udělala, tak je pochybná, anebo jestli je v pořádku. Já do toho oznámení chci dát svědka. Pane, já do toho oznámení o přestupku chci dát jako svědka, takže vy ho tam musíte dát. Přestaňte natáčet. Dobře. Přestaňte natáčet. Vy taky přestaňte natáčet. Dobře, já chci do toho oznámení dát, pane svědka. Pokud budu v médiích uveřejněn, tak vás podám trestní Dobře, oznámení. pane, já vám sděluji. Prosím tě, to TOčko podej, jo, ať na tom vydělám, ať mám na chleba s paštíkou a s pomazánkou. Podej ho ještě dneska a budeš mít měsíc navíc pojištění na pokuty zdarma, pokud tam zadáš kód kampaně KOKOT. Pane, já vám sděluji jako příslušné hlídce, že tady chci uvést svědka do oznámení. Takže vy na to serete, pane. Počkej, jedem. Toč. Pane, já chci uvést svědka. My jsme teď něco řešili v autě. No. Ano, rozumíme si. A proč jste teda odjížděl? Jsme neodjížděli, my jsme jenom couvali. Dobře. Hele, no, takže můžeme uvést svědka. Občanku. Slečnu. Viktorko, občanku mi půjčím občanku. A uveďte ji tam prosím jako svědka, jelikož toto budeme žalovat, jak jsem vám sdělil, a musíme ji tam dát jako svědka, aby jakože tady byla. Takže vás poprosím, jestli byste ji do oznámení uvedli jako svědka vaši občanku. Všimněte si, že pán říkal, že couval, aby mohl pomoct kolegům odjet. Já chápu, že to je měšťák a že něco takového říct může, protože tady stálo moje auto, směr jízdy je tam. Já jsem byl úplně vepředu. Za mnou byl tenhle měšťák a za ním byl měšťák, který chtěl odjet. Za ním už nebylo nic. Ten druhý měšťák tvrdí, že chtěl couvnout, aby vlastně to třetí auto mohlo odjet. Pokud ale tenhle couvne takhle, tak tady bude mít přece méně místa, to znamená, že musí couvnout taky. A jako připadá vám tohle normální? Argumentace level 1. třída, základní škola, s prstem v nose ještě, ty čuráku, co to tam mluvíš, ty debile, ty vole. Protože je hrozně důležitý ve věci přestupků, pokud jste si jistý, že jste krácený na právech, tak pokud tady máme 6 strážníků, nebo kolik jich tady bylo, 3 auta, prostě většinou po 2 asi byli, tak je docela důležitý si tam dát svědka, protože to, co se stalo, že nám zakázali vlastně natáčet, budeme žalovat, kde jakoby sice se na tom nedá moc vydělat, ačkoliv teda by se na tom mohlo vydělat, protože kdyby to video bylo i s videem, tak by to mělo větší sledovanost, tím pádem víc peněz z YouTube, že? Což znamená, že tam jakoby by se to dalo teoreticky nanárokovat, uvidíme.
Tyhle videa, které jste viděli, jsem včera hledal v Google fotkách, skvělý nástroj, můžu doporučit. A zjistil jsem, že vlastně vznikly ve stejný den, jako jsme schválili logo na anti-eet.cz. Když se podíváte, tak tam je vidět i dole. To logo vypadalo vlastně trošku jinak, než vypadá teď. A každý ten projekt, co kdy chystáme, tak trvá prostě nějakou dobu, než ho zkompletujeme, připravíme a tak. Já vám jenom asi řeknu, co chystám do budoucna. Budeme hovořit o autech, které jsou servisované špatně u městské policie. Tady to vidíte na obrazovce, klidně si to pauzněte, přečtěte. Budeme hovořit o firmě Mandisan a o přestavbách Hyundaiů a dalších nových aut městské policie a o jejich fejkových vrzech. Budeme hovořit o člověku, co tvoří pro internetovou televizi Stream.cz lživé reportáže. To asi nemůžu říct, ale můžu jenom naznačit, že rozložíme městskou policii Praha 1. Bude to brzo, uvidíte. Budeme mít auto VB, to už máme hotový, tady vidíte obrázek, chybí na něm jenom maják a registrační značky. Budeme hovořit o tom, že jeden strážník městské policie, který k městské policii přijde, stojí městskou policii a nás, daňové poplatníky, přibližně 3,5 milionu korun. Vím, že je to jakoby těžce pochopitelný teď, ale uvidíte, o čem mluvím, až to video vydám. Budete se sami divit. Přihlašte mi prosím odběr, ať vám nic neunikne. Budu rád, když na tomhle videu bude 10 000 lajků, neboť ty videa jakoby sestříhat je docela těžký, dát tam tady to mluvení, plus sestříhat moji kameru, plus sestříhat jejich záběry. Ty jejich záběry jsou úplně na hovno. Sere mě, že my jako daňoví poplatníci utrácíme tolik peněz za kamery. Paní Seifertová, můžete těm skurvisynům říct, aby kupovali kvalitnější kamery? Já pak mám, vole, malou sledovanost na YouTube kvůli tomu, že vy máte nekvalitní videa. Jste normální? Normálně kupte lepší kamery, vole, kupte nejlíp Canon G7X Mark II, dole je odkaz, náloze ho mají ve slevě, takže to kupte všem měšťákům a bude to stejně kvalitní jako tohle moje video. Já jsem se rozhodl, že pro pana Stejskala, pro paní Seifertovou a ostatní lidi z městské policie udělám slevu. To znamená, pokud si chcete koupit mikinu nebuď měšťák, nebo cokoliv jiného z našeho sortimentu, tak se mrkněte na e-shop nebuďměšťák.cz a když tam zadáte promokód do objednávky IDIOT, tak dostanete obrovskou slevu. Volá mi Stejskal, takže musím končit. Mějte se krásně, dejte like, přihlašte odběr a zdar. No, zdar, Mirku. Hele, točím akorát video proti tobě, proti tvým podřízeným na Praze 1, proti městské policii.